Zdravím lidi u dnešního videa. Dnes si zahrám hru War Thunder. Dneska to bude s Minerem. Minero, pozdrav. Jo, takže můžeme jít do bitvy. Jsi připravený, ne? Jo, už je spuštěná botka. Jo, super. Jaj, tohle není moc dobrá mapa. Hej, ještě nevidím, já mám pomalý internet. Jo? Jo, konečně už. Upuštěná továrna. Jo, tak tady se mi jednou dařilo, kapa. Sničil mě ten, jak se jmenoval, Churchill. Hej, jednou jsem tak vytrhl jednou Churchilla, že jsem moc KV2 prostě libově sejmul. Aha. Okay. Tak, berem velký pojezdný dělo. Nebo spíš, jak já říkám, Bach. Já vezmu malý pojezdný dělo, tomu říkám kafej. Jo? Jo, dobrý, tak pojď za mnou. Já mám tak malý internet. Jo, tak. Aha. To je smůla. Hej, tamhle nás solí jako solený bastardy. Tenhle zvuk Kraftwagen má výhodu, že se nabíjí jenom 6 sekund. Ty krásu. Hej, kdybys viděl, jak to artilerie, která nabíjí. Je tu artilerie. Neslyším tě teďka. No, protože já nevím, že jo. To je logický, že mě neslyší. Já jsem si myslel, že máš nějaký ultra lagy. Jo, to mám taky. No. Jaj, Tiger. To sejmu lehce asi. Protože mám lepší dělo než on. Akorát jsem přijela obsazení základny plus 2 teda proli. Pozor, Tiger vedle tebe bude. Tam, jak teďka mířím, tak tam je někde. Je tady přede mnou. Jak se ten tank jmenuje? Drat. A možná tady bude někde Tiger, tak se dávej pozor. Jo, právě vedle mě dopadla artileristická Je. Hej, hele, dáme potom ještě jednu tankovou bitvu a potom jednu letadlovou, jo? Hele, netroufejte se na mě. Shit, jak to, že nem... Aha. Au. Jdu tě zachránit, kamo. Sorry. Možná ti pomůžu, možná tě zabiju, nevím. Mně stačí jen otáčení. Pojď, jeď, kryju tě. Kritický zásah. Zapálil jsem ho. Jo? Tak ho můžu dodělat? Jako hlavně, že vyhraje. Fuck yes. Jo, dobrý. Zabil jsem Panzergečkovýho. Panzergečkový a... Shit. Ach jo, vyřadili mě. Tank zhor... Ty vado, Artina, jo. Jak jsi vypadl? Jo, já mám To teďka mě jak sundá. Beru tygříka.
Jo. Ty koko, já jsem ty. Ty vado, ty jsi s tím skorem na lepším místě než já. Vježděme tu Berlína. Kompania Pina. Možná tě zachrání. Ale po čem střílíš? Tady po nějakým plaxu, který mě slíbil. Patří mi proběhl 3 autostřely. Jo, tak to tak strašně jako tygr není. Jo, ale Hej, čekám na tebe, jo, na severním spawnu. jo. Já si vezmu T50, tam mám ABC, no, který mají dostat do toho boji. Tak já zatím počkám na tebe tím, že půjdu do letecké bitvy. Jo, oni vlastně tyhle ty ABC to mají stejnou propojenost jako nejlepší střely KV1. Jo? Tak jako jo. A zase to má slabý pancíř, když si to tak vezmeme. Jo, to zase jo. Ale když Je tygr Max prostřema skrz továrnu, ne. Oh shit, mám urvaný křídlo. Kamikaze jeřáb! Jeřáb do vody, teda kamikaze do vody. Tak kde seš? Jo, dobrý, vedle mě, jste 50. Máš zase výhodu, že seš rychlej a můžeš dobře obsazovat. Což je asi teďka na nic. Ty vado, tady je i KV2, nemáme se. Abo mám nápad, že si potom já zahraju za Amíky a ty za Rusy, jo? Shermana. Proběž, protože já jsem třeba zničil počkat, třeba T34 s LVTčkem. Aj, Dicker Max. Jo, právě do něj jsem střelil. Jo, zničil jsem jedno. Do pierdole. Kráva jednička, teda kráva dvojka, četný. Ježišmarja. Hej, možná sejmu Dickera. Nesejmu, škoda. Kdybych na něj dostřelil, jako, to taky možná. Jo. Já si taky asi opravím motor, aby jsme trochu jeli rychleji. Hej, já myslím, a je podle tebe tygr dobrý? Jo, jako když nabíjí, tak je to těžký něco udělat, ale jinak je dobrý. Jo. Zase oproti T34, tam, jak mám třeba teďka vlajku, tak to má 100 mm. Takže určité výhody. Ajaj, Dicker Max se neschoval. Co? Já jsem ničím kávě. Ona na mě otáčí, běž. Rychle, opravuj nás. Ivane, nezraň mě. Jo, on je střel do toho, jak čumí řidič. Hellcat? Neboli, jak říká Pepa, léčící kočka. Hej. Jo,
teďka zabil nějaký, hej, máme to vyhraný, protože my už jsme u jejich spawnu. A na téhle mapě jsou poslední 2 tanky, už poslední tank. A já mám raketky, takže já ho zničím. Jako správnej chamtivec. Ne, nestřejte po něm, je to náš kamarád. Shit. Má to vyhraný. Mají po strojách. Píc! Kam já tu lítám jako amatér. What the fuck? Ty opět kamikaze skrz továrnu. Kdo se... Jaký máš skóre? A kolik jsi dostal peněz? Aha. To zbíjáme už 70 000 do Ečkovýho tygra. Hm. Shit. Já už mám u kaveničky skoro všechno, kromě převodovky. Jo? Já mu KV2 nejlepší munice už. Mně ještě zbývá Hej, ale vážně ti doporučuji LVTčku. tak dáme další. Jo, počkat, ten se to... Počkat. Jen to je... Jo, aha. Tak počkat, dám si to ještě jeden protiletadláček a půjdem. Je protiletadlák. Můžem. Já jsem se umělem přepnul. Jo, tak ready, jo, dobrý. Kaj, to není žádná blbá mapa. Cesta k Rýnu. Tak tady k sobě jednou dávala. Já jsem to posunul. Jo. Víš, na jaký mapě jsem dal nejvíc skillů? Jak? Normandii. Kolik? 12. Je skoro celý tým. Že jo. Já jsem je a to bylo s Mardrem, ne? Jedinýho, koho jsem nesejmul na jednu ránu, byl Lee. M3 Lee. On někdo z M2 Light dal 15 kg of tanks, takže celý tým. A na jakým vlastně, na jakým prostě levelu byl, nebo ne levelu. Jsem tak divně, na jaký úrovni byl, jako tanku? Nevím, Light je druhá, ne? Pokud se nepletu, já jsem to před měsícem hrál. Co máš za tančík? KV1. A víš, co mě nejvíc štve u Amíku? Že musíš vyzkoumat strašně moc tanků, aby ses dostal do té dalšího ranku prostě. Hello, Štubíno. Fucking KV2, vole. Jo. A mě celkem u toho. Mě u Shermana vadí, že má náboje na boku. Káva je jednička, káva je jedna.
OK, tak. Tak pokus číslo 8. KV1 není úplně špatný tank. Ale není zase tak rychlej. Mně se nejvíc na té 34 líbí to, že rychle obsazuješ a rychle killíš, všechny rychle objíždíš a killíš prostě. Dobrý. Koukni se, koho jsem sejmul. Já jsem tady jedinej. Kromě mě. Jsem za tebou. Hej, hoříš. Tak jak je trochu budu krýt. Shit. Hej, kámo, jde se ukryt. Hej, já musím. To pierdole. To suky už. Ne, fucking Panzerjäger. Hej, já zničím toho Panzerjägera, čus. Fucking Panzerjäger. Samozřejmě KV1. Jdu přesně rovně stejně. Hej, kámo, musíme oba šít po té KV1. Já jdu pro... Já jsem mrtvý. Já nemám totiž zase. Dobrý, naběč je u nich mrtvej. A kdo tě zničil? KV1. KV1. Hej, kámo, hej, ten Sherman tak dlouho žije, to je divný. Hej, kámo, já se... 50 skautíčka s dobrou průbojností a potom Jo, aha. A zase jsem zničil 2 věci vlastně. Nebo 2 vlastně, no, ne 2 věci, jak jo. To já neumím ani mluvit pomalu. Hej, a co máš za letadla? Máš letadla na 2. úrovni? no, nevím, prostě nějak. Já jsem vždycky si vydělal tak, že jsem ničil jen ty pozemní jednotky, jen občas, když kolem mě někdo prolítl a troufal si, tak se vozí. A já, hej kámo, ale kdyby se viděl, jak jsem lipově zničil a vlastně... Hej, ale víš, jaká byla první věc, na kterou jsem se těšil a zkoumal jsem ji jako u Němců? Na Panzerjägera. Jaj, sundaj ti T50. Mě zničil Cromwell. A já jsem jednou Cromwella zničil. A šiju po ním. Vlastně mě probil. A já po něm šiju mým kulometem. Jako Sherman máš prostě. To já si vezmu asi rakeťáka. Schovám se a beru si rakeťáka. Máš T20. Hej, ale víš, co si myslím, že je nejhorší asi ruský tank? T28 podle mě. Já si to taky myslím. Protože za A to má špatnou munici, jako. A to už dál nemusím říkat prostě. Kdyby to alespoň něco
Pojď. Pimp my ride. To my děláme Pimp my ride War Thunder style. To je 26. Tvůj krásný. Já jsem ji zničil. Hej, tamhle je panzer. Hej, já jsem to prostě... Hej, ale kdyby jsi viděl, jak jsem to úplně s ním protil... Shit. Wolverine sundal. Já už jsem jako no to totiž zasahu krásně. Hej, jsi v hangáru? Co? Jsi v hangáru? Já taky. A teďka dáme letadlovku, jo? Kolik jsi dostal za tu bitvu? Já 3000, což není vůbec moc. Tak jo, tak jdem na ty letadlovky. Jo, tak počkám. Hej, tak ty měj letadla za Rusy a já za Němce, jo? Nebo co máš u Rusů? Jo, tak dobře. Počkám. Já bych poslal to odkaz na jednu hru, kdyby si ji stáhla za reálný. A jak se ta hra jmenuje? Co? Haló. No, jak se ta hra... Jak se ta hra jmenuje? Já jsem si říkal, že jsme jak straký signál. Jak se ta hra jmenuje? Hledej si na tím, se přes to stalo, tak prostě jak se to stavují. Tak mi to potom pošleš, jo? Tak já se dám jako první ložičky. Já si dám jako první BF109. Já máš taky rád ty prosky střely, co vlastně si vítí? Já na tom letadlu mám 250 kilovou pumu. A zase moje letadlo má nevýhodu, že vlastně má 7,92 mm vlastně. Tak tuhle pozemní jednotku si vem ty, jo? Já na té druhé straně se vezmu. Na starost. Fuck you. Je tančíky. Já velmi mám rád tančíky, když je ničím. Shit. Hezle nasrat, vole. Se mnou je nějaký týpeček. Lípeček.
Hej, seš tam? Jo, jsem, Jo, jen abys nevypadl. každopádně já mám zaměřovat, protože nevidím, kde jsou země. Jo, hele, já jsem zničil nějakýho borce a tím pádem jsem se zničil já. Beru moje oblíbené letadýlko. Můj oblíbený Focke-Wulf. Já musím se trochu natočit k sobě mikrofon. Dále, jak vidíme, prohrávám. Ne. Jsi tam? Jo, jsem. Jak vidím, tak prohrávám. Jaj, ty máš i16. Spitfire. Tak co mám dělat? Taky Spitfire, jako. No Spitfire je celkem. Každopádně teďka mám raketky, takže... Aha. Ty vole. A Fucker. Fuck you, letadýlku. Hej, vy chceš říct, jak já mám letadla? Jaká jedničku? Jaká sedmičku? Za chvilku bude i s raketama. Hej, kámo, co jsem dal? Hej, já mám nějakou... Já jsem dostal teďka 1300 za zničení letadla, ještě něco. Co tamhle to za šunt? Jo, to jsou tady to jsou panzry. Ale hele, pokud někdy budeš vlastně hrát za Němce, tak doporučuji nejprve zkoumat Panzerjäger. Jsem asi mrtvej, co? Ty vado, já to tak nesnáším ten Skype, protože vlastně ono mi to tam vždycky vyleze během gameplay, no prostě když hraju, chápeš, no? Nebo je. Teďka beru asi bombardéra. a u mě co do mě zapadopálí. Já mám ten italský bombardér takový. Spyrevo, nebo jak se to jmenuje. SM-79 Sparviero série 1 1936. Já mám to, u té jak sedmičky je 20 mm kanon a kulomet Berezin. Kde seš, se tu ztrácíš? Hejo, mám nápad, otáčej se co nejvíc pořád dokola. A To dělám právě. no jako nahoru, takhle ty oblouky takový. Teďka hodím 2 tunový půmy na to. Na jejich letiště, takže. A zničím ho asi. Ty máš i 16, to má 7,290, ne? Jo, teďka mám už kontakty. Jo. Tady mají 100 kilový bomby. Jo. S ním musím sledět trochu dolů. Hej, normálně chceš něco říct? Víš, že jsem vlastně jednou jsem dal jaka 9 prostě s tím kulometem, co má na střeše bombardér. Konečně
Jednu základnu už mají zničenou. Protože já jsem na nic hodil poslední pumy. Co? Kdo to tam hodil jako? Kdo to hodil tam přede mnou? Je to Šmejda Sejmu. Wellington. Hej, ale na co tu je to IAS, když to vlastně nic nedělá, píše mi to zpomal nebo tak. Jako když letíš moc rychle, víš co, ne? V reálu by to vlastně, mě by se urvat křídla, ale tady prostě, protože Gaijin si myslí, že tohle je velmi realistický, tak prostě jsou rebelové a prostě křídlo se ti neurve. Mám 93 skóre. Už jsem. To moc nemáš. Kolik jsi měl teď? Já jsem měl skoro, nevím. Ale dostal jsem za to 3000, což moc není. Takže lidi, já už si myslím, že pro tenhle díl by to mohlo být všechno. Minerův kanál najdete v popisku, dám ho tam. Takže čau!